Menzies. Dime acto. It all began as an ordinary day in September. An ordinary day in Raccoon City. A city controlled by Umbrella. No one dared to oppose them. And that lack of strength would ultimately lead to their destruction. I suppose they had to suffer the consequences of their actions. But there would be no forgiveness. If only they had had the courage to fight. It's true that once the wheels of justice begin to turn, nothing can stop them. Nothing. It was Raccoon City's last chance. And my last chance. My last escape. Never to my home. This is my last chance. This is my last escape. Skills, hrnu to Jill. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Okay, we've got to get out of here. What? What do you think you're talking about? I just lost my daughter out there! How dare you tell me to go back outside? I'm sorry about your daughter, but there isn't gonna be any rescue. We have to get out of here! No! I'm not going anywhere! I'd rather starve to death in here than be eaten by one of those undead monsters! Now leave me alone! Takže občas je něco, no dobré. Chlapek se ukázal jako nervový výpad, no já jsem teď nervový výpad z této hry. Sebereme spray. Tady náboje. Nehraju to na speedrun, to určitě ne. Abych tak tomu něco taky řekl, tak hra je z roku 99, z 99, je to třetí díl série Resident Evil, ale označuje se tež jako... Označuje se tež jako dodatek k druhému dílu. Já trošku stáhnu hudbu. Fuck.
Ano, chci Inkriban, no, samozřejmě, tady to teda pozbíráme. A protože ten chlapek, co tam byl, tak tam vlastně říkal, že se postřehli, teda, že mu dcera, že mu to umřela někde. A už mám myš, aby nebyla. Nezcánila, že mu tam zabili myš. Teda, zabili mu tam myš, tyho. Zabili mu tam dceru, prostě, to tam bíci. No a teď teda, že... jsme teda použili klíč skladiště, nebudeme ho potřebovat, to hodíme ho. Tak, tady takhle projdeme. Ty zombíky můžu nechat dále za sebou. Auto tady blokuje, ale nevím, co tady blokuje. Jinak tady tu hru natáčím kvůli Prdlínovi, protože se rozhodl, že budete točit takhle něco podobného, že bude točit ten. Ne přímo Resident Evil, ale že teď točí Fear. Já jsem se taky rozhodl, že natočím něco, co mám rád, jako oblíbenou hru. Víte, teď bude trošku další part, něco seznamovací. Tohle mi tam počítač ještě zvládá, to je dobrý. Přeskakovat ty dveře. Jinak rychlou točku dělám tím, že vlastně nám klavs proběh dozadu. Ty kráso. Tak je, co mi to dělaj? Už mi žijí nahoru, pro boha. Tak jo, já teda budu takový, či určitě takovýhle hru budu mlčet, takže se omlouvám dopředu. Hele, brokovnice. Hnedka do začátku pěkná zbraň. Doufám, že se dostanu na své první události v tady té hře, což... Když jsme sebrali ten...
My se brali palivo do toho, palivo do... Palivo do ben, to toho, do lightru, takže... Logicky nás čeká to, že budeme najdem je lighter. Což je dobrý znamení. Co blíješ, ty magor? Tak, pobehnem, tak. Nechytí, nechytí. Ber prachy, ber prachy, ber prachy. Náboj je dobrý. Brad, hang in there. Why isn't someone doing something about this? I didn't know you were still alive, Jill. The police aren't trained for this kind of situation. What could they do? Listen, he's coming for us. We're both gonna die. What are you saying? You'll see. Tady ten vyhladovělej, že jo. Ho budu se sejmout. Venka. To jsem kočko, jsem pěkně rychle. Tak já mám teda chodbu teda vyčištěnou, jsme na plánu, chodba vyčištěná, takže můžeme pokračovat dál. Pokračujeme. Salám. Viděl jsi to prase? Už mě chtějí sežrat, já vím. Ona je knakousnutí, ale tohle, aby na ní blili ještě. Co si pak ženská tak má o sobě myslet? Je knakousnutí nebo jak, nebo jak zblití? Nechytíš. Nech můj krček. Můj krček nedám. Oh,
Oni si přijďte, oni si přijďte, tak ti vás tady víc, čím víc, tím líp. Jako nechápu, proč tam mají blíb, jako jestli jako tě chtějí vyjádřit, že se jim líbí, nebo co, protože ty jsi tak krásná, nebude ze blíb. No, ale tady vás už teda ukončíme, tady ten part náš, takový, dalo by si říct, tichý part. Protože jsem tohoto líně nakecal, samozřejmě, bohužel. Spíš se soustředím na hru a... Hellhund. Tady je Hellhund. Tak jo, můj pes. Vyhoď se to. Ani plamenu mu nezvadí. Hasit Hellhound. No. Já tady ukončím, uložím. Doufám, že se vám tady video líbilo. Pokud ano, znajte like, komentář a budu se na vás těšit u dalšího partu. Adios, amigos.